Chceš rozhodnout o tom, kdo se stane vítězem The Mac Wrap? Staň se porotcem 20. června v Lucerna Music Baru a doraž za námi zakončit druhý ročník. Vystoupí oba finalisté i členové poroty. Vstupenky najdeš v předprodeji na Go Out. Dobrá hláška, žádná výhra. Já kamelu, když se někdo uráží, když se někomu nadává. Otázku na tělo. Jako jak jde, jak svítí v sluníčko. 100% svák. Nabiják, kámo. To je nejvíc. Když je podvod veta. Je to brigáda prostě. A co v něm máš? Co ukaž nám, co máš. Ukaž nám, what's in your bag? Poši, už se na ně veserme, pojďme ke mně, vole. Zasednou ke kulatýmu stolu a vyberou top 4, který postoupí dál. Pojďme na to! Tak máme tu můj tým, je tam viacero dobrých, Kobiba. Hlavně mě taky, když jsem se psal k tomu toho hodnocení, tak ho mám jakoby nejlepšího z tvýho týmu. Marco Polo. Tomu to vypadlo v středě. Nevadilo. Já to je ten, čo nakladal potom jako Slovak. Skvěl za mě traje nejlepší. Extrémně new schooler, úplně super. Youngsta. Úplně super, novodobý, samej. Co ten Harvey? Jako bavil ma dost, no. Škoda, že jsem ho nemal v svém týme. Ale můžeš si ho vzít z mýho. Schlesinger byl za mě, mě nejvíc bavil ten track, který poslal, ale naživo to moc jakoby nepotvrdil. Tady o tom se asi bavit nemusíme. To byla největší hvězda odtělto. Ale nejsme tady vyvolených. Tady ten člověk. Ten byl skvělý, to byl ten vysoký. Přišlo mi, že přišel, byl svůj, na ně nebyl nikdo jiný. Neil O'Donnell reprezentuje Brno, jakože z Fall Flaus, já nevím, já nemám co vytknout. Tokyo, Fokyu, pokračovat s tými babami asi nějak. Dio byl, překvapil mě. Na zkouške byl slabší, ale potom... No. Potom... Ja, ja by som to chcel povedať. A Nojada sa mi ľúbil, ten jej rap najviac zo všetkých mojich. Ten, co měl ten baťoch, měl jako, byl sympatický, že dobrou image, no name, mohli mu sít. Očekával jsem od ní víc. A teď to přitvrzuje. Chris, Štefko a Drilius, všichni mají něco do sebe. I když Chrisovi vypadla sloka, Štefko z nejlepší show. Jo, tak to vypadá dobře, kámo. Je to good. Jste s tím ready? Jo, já si myslím, že jo. Zle pánu. Po dlouhém rozhodování porotci vybrali své favority. Kdo postupuje do top pětky? Dollar Prince dává šanci Chrisovi i přes jeho výpadek ve vystoupení. Že bylo to těžké rozhodování po tom dlouhém přemýšlení, i když tam... to trochu dojebal, při zvukovce to dal top, pak tam měl nějaký problém, ale chápu to z toho důvodu, že tam byla tréma, takže mu dávám šanci, krizi naprav to, věřím tomu, že to vyhraješ, brácho, nenech mě dole. Homer po domluvě s Robinem přebírá jeho člena týmu, o kterého projevil zájem již během castingového kola. Do top pětky s ním pokračuje Harvey. Prihľadal som aj na to, že sa bude pak hodnotiť live show a tak ďalej. A je tu proste jeden týpek, ktorý je z mojho hudu, ktorého som si vybral a zúd potom vybral niečo, čo som si vybral, neviem. Ale verím, že všetky v mojom týme to, čo tu predvedli, alebo na castingoch ešte v štúdiu, tak prinesie niečo, prinesie nových poslucháčov a pozornosť, ktorú všetci určite potrebujú. Za tým Robina Zúta postupuje Hinny the Kid. Je to sympatický kluk, který si nehraje na nic, co zrovna letí. Už ten výběr ze začátku, líbilo se mi, jak umí pracovat s trackem, umí se podnahrát jiným hlasem pasáž. Ten tune seděl, zajímavý klip, naživo to potvrdil. Měl jsem dva lidi, ale už víte, jak to dopadlo. Ego dále pokračuje s dívčím zastoupením a postupuje Tokyo Fokyu.
kdybyže to mám vybírat já srdcom, že čo ma tu najviac zaujalo, tak to bol Esquire. Je to akože súčasný štýl, to čo dal on. A vypichol by som ešte AC-sa, ktorý bol svojský a výnimočný, ale najmarketovateľnejší z môjho týmu bola určite Tokyo Fuck You. Takže já jsem sem přirantal, abych vybral jednu svoji divokou kartu. Jo, prostě posílám do dalšího kola jednoho člověka navíc. Jako speciální taková věc. Jo, ještě to mám říct? Fakt? A teď to je tajný. Maisyho divokou kartou se stává Drillius. Posílám ho do dalšího kola. Jedinej byl v chillu a sympatický pro mě, nebo ne jedinej, ale jakoby prostě udělal na mě dojem, takže big up a posílám tě do dalšího kola. Kámo, když se bojuje, musí se umírat, ty vole. 130-kilová flow. Puš, bráko, tady to bouchlo. V extrém na frajerina, to je to, prečo žijem. Rozhodně rapuješ líp než Homer. Tak super, dáme bitku s někým. 2023 Barobeř. Let's go, Brno v Praze. Je to za mnou, jo. 100% swag. Tam si tě brácho, co máš tom baťou? Mám pocit, že dostaň infarkt. Zároveň mě strašně zajímá, co máš napsaný na té bundě ze zádu, kámo. Máš se k tomu vyjádřit? Můžeš se k tomu vyjádřit? Nemal jsem respekt, tak jsem ho vytvoril. Bylo to jakože kruté, bylo to kruté. Pořádský plíce. Dobrá hláška, žádná výhra. Máme tady další den, porota už se rozhodla. Naši účastníci ovšem nevědí, jak se rozhodla, protože včera jsme je poslali domů dřív. A dnes je ten den, kdy jim zavezeme tuhleto obálku, aby se dozvěděli, že postupují do top 5. Účastníci nemají nejmenší tušení, že jim jdeme oznámit, že postupují do top 5. Možná jsme jim i trochu zalhali a řekli jsme jim, že s nima potřebujeme přetočit rozhovor, který se včera z technických důvodů nepovedl. To ale nevědí, že jim jdeme předat jejich životní zprávu. Vyrážíme po celé České republice do jejich hometownů. Sedíš doma na ryci, na PC, nechceš holku, hledej kluka, nechceš chodit more ven, nejsi stoka, ulice ta není pičo fér, nic co pro tebe. Gratulujeme, postupuješ do top 5. Díky, borci. Upřímně po tom, co jsem tam, jakoby víš, jak jsem to spletl na konci, tak jsem to nečekal. Můžu dokázat a ukázat ještě víc, jo. Vím, co je ve mně. Takže díky. Cením si toho. Pocházím z Tanvaldu. Narodil jsem se tu, takže jsem tu odmala. Můj hood je můj život. Mám to tady rád, i když nesnáším tu zimu. Tak mě vychovávala v podstatě chluku bába, protože fotr seděl. Vyzkoušel jsem se automechanika. Za půl roku mě vyhodili, pak jsem si zkusil kuchaře, za 3 měsíce mě vyhodili, tak to skončilo, no. S chábrama jsme lítali, MC Band, Dixie, se kterou jsem měl vlastně první crew rapovou, takže jsme lítali po venku, lítali za holkama, hulili jsme, chlastali jsme, dělali jsme píčoviny a tady s klukama jsme měli problémy se skinama, protože tady u nás jich bylo extra moc, takže vlastně furt problémy Benga, skíně, bitky. Historický moment, který jsme vlastně tady zažili s Bengama, bylo to, že bývalý Bengo nám zastřelil kamaráda, prostě zastřelil ho normálně.
Takže takhle to u nás prostě tady bylo, no. Nebylo to jednoduchý u nás. Od malička vlastně já jsem tancoval, dělal jsem beatbox. Tady vlastně kdo začínal u nás jako první rapovat, tak byl Hajzl, Seke a díky něm vlastně já jsem nějak jako začal. My jsme se nějak dostali jako k té hudbě, k tomu rapu. V té 8. 9., když jsem začal dělat hudbu s MC Bandem, tak jako vnímali to tak, to byly taky ty dětský píčoviny, o čem jsme rapovali, že jo, úplně sračky, úplně hrozný. A teď jsem rád, že jsem se konečně dokopal na YouTube, protože já byl takový debil, že vlastně jsem si vždycky na každou skladbu, co jsem vydal na YouTube, jsem si vytvořil nový kanál a v tu chvíli jsem heslo zapomněl. Jsem poprosil YouTube, ať mi všechny skladby smažou. Ještě minulý rok to tam bylo. Teď už tam nenajdeš vůbec nic, kámo. Živím se normálně prací, s tátou máme úklidovku, takže makám s tátou a do toho rozjíždím e-shop s CBD produkty, s HHC produktama. Název shopu je Smoky Doo. Hlavně chci dokázat sobě, jestli prostě na to mám, ale úplně tak, že si jednou řeknu, že jsem to nedělal zbytečně. A hlavně to miluju, je to moje láska, hudba. Gratulujeme, postupuješ do top 5. OK, bomba. Jako nečekal jsem úplně, že postoupím, než bych se nevěřil, ale vím, že tam bylo dost lepších lidí v mém týmu, než jsem byl já třeba. A myslím si, že to bude ještě těžký a budu muset zabrat. Tak nacházíme se vlastně v Plzni na Vinicích, Shadow 41. Je to vlastně naše domovské místo a místo vlastně, kvůli kterému je rapuje možná, protože tady vzniklo dost underground hudby. Vlastně naše home tam je vlastně Radnice 338, ale jsme spíš založený tady v Plzni, jelikož tady máme většinu fanbase a patříme vlastně i pod Plzeň. V dětství jsem měl hodně takový rozpačitý, vlastně jsem se je hodněkrát stěhoval, jelikož jsem ze Slovenska a jako malý jsem se přestěhoval do Česka. A vlastně žiju tady asi od 8-7 let, takže spíš už jsem jako Čech. Spíš to bylo kvůli rodičům, jelikož hledali správné místo, kde by se chtěli zabydlet a hlavně kvůli práci. Já jsem tady dost problémů, byl to jeden z důvodů, z kterých jsem se jako odstěhoval z Plzně. Ale potom v Radnicích, tak tam už si mě vzali trošku líp a dá se říct, že jsem s nimi vyrůstal odmala a oni mě taky berou jako bráchu. No, od 15 vejš vlastně, potom jsem šel na střední školu, z které jsem odešel v 17 letech a v 18 jsem začal pracovat sám na sebe na živnost, vlastně dělal jsem zedníka a teďkom jsem dal zrovna výpověď v práci, takže tento měsíc končím a dělám vlastně v Lidl ve skladu. No, začal jsem už jako dřív, třeba v 16, ale to nemůžu úplně počítat jako rapování, jelikož jsme jako s kamarádem imitovali nějaký písničky a spíš jsme jakoby z daný písničky, kterou jsme měli oblíbenou, jsme skládali vlastně novou písničku podle sebe, ale začal jsem kolem těch 17-18 letech. Lidem se to moc jako ne, že nelíbilo, ale spíš se mi vysmáli a brali to spíš jako ze srandy. Ale potom časem, jak jsem to vlastně dělal díl a díl, tak se nějaká skupinka lidí vlastně dala na stranu, která to nebrala vážně, a nějaká skupinka, která mě v tom podporovala, se dala na druhou stranu a s tou jsem zůstal doteď. Chci dokázat, že existuje i jiný styl hudby, než jenom základně flexit, chain, zlato a peníze. Co víc, vibe a hlavně nějaký temné věci. Jsem zvědavý, jaký bude názor ostatních lidí, ale věřím, že budou i nějaký špatný názory, i nějaký dobrý a určitě si od všeho něco vezmu. Jde to tam vidět? Gratulujeme, postupuješ do top 5. Ne. Dobrý, tak já nebudu trapná. To jste hodný. OK, paráda, paráda. Tohle je moje vstupenka do lepší budoucnosti.
dávám flip, víc co dělám, není shit. V dětství jsme se hodně stěhovali, dětství nebylo nejlehčí. Doma nějaký jako domácí násilí, takový blbosti, občas to prostě člověk si nevybere, kam se narodí, ale máma to zvládla, je to silná žena, takže nebudu tady brečet. Je to pryč a budoucnost je před náma. Moje máma je skvělá ženská, která paří, takže mě začala brát sebou na kalby a poznala jsem punk, ona je rockerka, takže mě to vlastně nějak tak dovedlo k tomu, že jsem začala dělat hudbu, začala jsem zpívat, začala jsem studovat konzervatoř a dostala se do kapely. Vlastně to mě formovalo k tomu, abych začala dělat ten rap, protože zpěv je pro mě hrozně náročný, moje hlasivky to úplně nezvládají, ale v rapu jsem se našla a je to ono, cítím, že je to, tam mám zůstat. Jsem tady od druhé třídy na základce, u které se nacházíme. A Zbraslav je fajn v tom, že je to Praha, ale zároveň je to krásná příroda, takže se sem vždycky ráda vracím. Vzhledem k tomu, že jsem přišla do druhé třídy, kvůli tomu, jak moc jsme se museli stěhovat a bylo to náročné, jsem měla ty nervy z toho dětství trochu pocuchaný, tak jsem přišla do kolektivu a jako byla jsem terčem, ze začátku velkým terčem, vlastně jediný, kdo mě chytnul za ruku a od té doby mě tu ruku nepustil, je moje nejlepší kámoška Tereza a hrozně za to děkuju. Přece jenom 9 let je člověk se stejnýma lidma a měli jsme mužskou nadváru, to znamená, že kluci se semkli proti holkám a používali na nás prostředky šikany, hnusné nadávky, blbosti. Člověka to poznamená, hodně ho to poznamená a myslím si, že ta šikana by měla být na základkách řešená primárně. Pokud chcete produkovat svoji hudbu doma, protože studia jsou přece jenom ještě trochu drahý, tak si pořiďte zvukovku. Tohle je dobrá, nebudu dělat reklamu, že? Tady je efekt na stage, v kterém je zabudovaný i autotune, kdybyste chtěli. Můžete si to různě kabelama propojit, to si všechno najdete na internetu a tohle všechno se připojí k počítači a máte domácí studijko. Určitě jsem jako měla náročné dětství, ale ten život následující já jsem si zařídila moc hezky a jedna z věcí, která mi dala úplně jako novej nádech do života, je, když jsem začala tancovat u tyče. Jde o to, že mně se líbí ženský projev, erotický projev. Líbí se mi to, přiznávám se. A mám ráda, jsem ráda, že žijeme v nemuslimské zemi a že se můžeme my ženy ukazovat tak, jak to cítíme. A miluju tanec, miluju ho jako v hloubi duše, ale hudbu miluju o trochu víc a nikdy bych si ji nechtěla zotročit proto, aby mi vydělávala, ale ten tanec si klidně zotročím, protože přece jenom je to fyzická makačka, kterou holka potřebuje, aby měla hezkou postavu. Takže jsem začala tancovat u tyče a našla jsem si svůj klub, kterým jsem spokojená, kde je všechno ve vší počestnosti a tam vydělávám na to, abych mohla dělat hudbu a abych mohla žít. Lidem, co cítí hudbu stejně a co vidějí stejný smysl, tak těm vzkazuju rave on a ať je punk rozhodně. A buďte svý a mějte se rádi a buďte na sebe hodný a všechny tyhle ty hippizácký keci, které jsou hrozně důležitý ve finále. Gratulujeme, postupuješ do top 5. OK, trochu mi buší srdíčko takhle, tyhle. Cool shit. Viděl jsem to 50-50, protože když jsem byl on the spot, tak byli tam nějaký kluci, který byli víc jakoby hladový, víc jakoby tvrdší rap, víš co, víc taky třeba agresivnější, což já úplně nejsem. Když mi byl rok, tak se moje rodiče přestěhovali z bytu na Národce sem, kde si jakoby stavili svůj barák, takže já jsem tady vyrůstal od té doby, co si prostě pamatuju, že jo, takže prostě strávil jsem tady
celé svoje dětství. Z mojí části do Břichovic, tak tam to jsou feláci, se kterými jsme doteď homies. Moc už nás nebavil městský vibe jako činžák. Vlastně po čím dál tím víc, možná je to i kvůli tomu, že jsem jako odsaď, že prostě ta příroda je pro mě fakt důležitá a čím dál tím víc jako mi fakt vyhovuje prostě klídek a moc vylízt ven a jít se projít prostě do lesa tyhle a na pole a jakoby je to fakt pohodička. Momentálně dělám kurýra pro Rohlík asi měsíc a půl, protože jsem došel takon do bodu, kdy fakt už jsem potřeboval jako nezbytně peníze a abych prostě měl na nájem a na jídlo, takže zkoušel jsem samozřejmě i nějaký věci jako s mým vzděláním, jsem studoval aplikovanou ekologii na ČZU. Něco mi nevyšlo, potom nějaký další věci jsou třeba asi cítím ne úplně pro mě. Nejsem úplně jako akademický typ, tak nějak dělám prostě jako co se zrovna nabídne a zatím to moc nehrotím, spíš si užívám život, jsem ještě mladý, dělám, co mě baví a každou chvíli něco, no. Bylo zajímavý vlastně ten moment, kdy jsem začal dělat hudbu, bylo cool vidět, že některý lidi jak na mě jakoby lehce změnili jako pohled, víš to, že třeba do té doby mě znali nějak a teď prostě jsem začal dělat music, která jako jim přišla zajímavá a bavila je a najednou jsem prostě viděl jako trochu tu změnu v tom pohledu, jak najednou vidějí určitou stránku mě, kterou nikdy neznali a jakoby vidějí jako něco, co jsem schopný do toho otisknout. Zároveň je i super, že vlastně o to víc mě potom ty lidi poznají, protože do toho dávám fakt sebe a jakoby svoje myšlenky, pocity a oni potom můžou slyšet věci, které by normálně neslyšeli, na které by se normálně nezeptali nebo nepřišla by na ně řeč, ale takhle mě vlastně poznají a můžou ke mně mít jakoby úplně jako jiný vztah třeba, než kdybych tu hudbu nikdy nedělal, víš to. Pro všechny ty lidi, co říkají mi, jaký bych měl být. Jako já si myslím, že mám fakt obrovský štěstí v tom, že jsem prostě z rodiny, která, kde jako moje rodiče fakt držejí spolu a vždycky tam byla prostě láska a vždycky jako se snažili a máme spolu skvělý vztahy, prostě čím jsem starší, tak bych řekl vlastně lepší a i když jsem třeba nedělal to, co by rodiče úplně si představovali nebo co by prostě chtěli, tak jsem vždycky cítil, že mě podporujou, že mě berou takovýho, jaký jsem. To, jaký přístup mám k té hudbě obecně, tak neznám moc lidí. Pravda, já českou scénu vůbec nesleduju, ale jako to z toho, co se ke mně dostalo, tak neznám moc lidí, kteří by nějaký takovýhle přístup měli. Pro všechny ty lidi, co říkají mi, jaký bych měl být. Lidem bych chtěl vzkázat to, aby byli sami sebou, aby se úplně vysrali na to, co jim ostatní říkají, jaký mají být, co mají dělat. A lidem, který mi drží palce, bych chtěl ukázat, že budu prostě tak real v tom, co dělám, jak jsem schopný být a prostě ze sebe vymáčknu to maximum. Bomba. Mám radost, ale čekal jsem, že to zvím fakt dneska, ale to mi zůstává? To si ne. Tak to si zarámuju. Tak ve svém hudě už žiju vlastně od narození. Z porodnice jsem rovnou přijel na Letnou. A kdybych ho měl popsat, no tak je to tady je taková všechuť lidí. Můžu tady být i špatný, i dobrý. Já jsem se našel partu těch dobrých lidí, s kterýma tady felíme právě v těch prostorech. Se vyhlásil právě, že přihlášky do Domek v Rap se můžou odesílat, tak jsem měl právě vstupní track už nahraný, ale videoklip nebyl udělaný a říkal jsem si, že to je moje šance jakoby dokonečně ten videoklip spráskat a poslat to právě do Megu. Tak jsme měli 10 dní na to najít videomakera, který to celý sestříhá a vlastně to udělat do absolutního topu. Jak jsem si to představoval, to se mi povedlo a v sobotu se točil klip a v neděli už mi klip přistál na mé do mailu a den před koncem data se odeslal klip právě do Megu a super. Vlastně, když jsem vyrůstal tady na Letný, tak i na svých kamarádech, kterýma už se teda nebavím, tak jsem viděl, že už vedly jenom dvě cesty a to bylo to začít něco dělat sám se sebou a nebo se nechat sníst tím stádem a začít omamný látky a takovýhle věci. A já měl štěstí v tom, že
jsem se našel opravdu dobrou partu dvou kamarádů, který mě, nebo my se tak navzájem držíme tady nad všema takovýhlema propastma a vlastně máme takovou svoji uzavřenou skupinu, se kterou právě děláme takovou hudbu a spolu jakoby se vyvíjíme nějakým smyslem, aby s nás nebyli vagabundi. Hudbou bych chtěl dokázat to, že se jednou tím budu moct živit a dělat to jako full-time job. Na feedback od lidí se těším hodně, protože mě zajímá, jak nějakoby vemou takového hubenýho zmrda mezi tu rapovou kulturu. No, jsem zvědavý, dost mě to zajímá. Že jsi se oblíkl na sílu nějak extravagantně jako Šašek. Se mu to třeba i vlastně líbí, nebo i když ho to vlastně může trochu provokovat. Postupuješ. Vyhráváš. Schováváš břichu. Jo, to jsem věřil. Jsem si nedávno zvětšila prsa. Tak ať to nevidět. Říkal ho, ty žádný na mě nebyly, protože jsem vysoký jak svině. Řekl jsi slovo kaťata. A jo. Já jsem nečekala takhle hustou porotu. Jsme hustý? Kdo nejvěc? To... Půjdu sit na tom, co měli prostě na sobě. Není to úplně můj šálek kávy. Dobře, tak já dávám 10 z 10, který mě dávat. I když jsem zmrt, tak prostě musíš vypadat elegantně. Jsi zmrt? Já dávám 10 z 10. Nevím, protože tyhle mladí prostě znají ty trendy, já je neznám. Zase mi není jedno, v čem chodím, nevypadat jako blázen. Bepovej a nahoře je trapovej. Jo, to je dobrý, dobrý. Já jsem upřímnej. Jsi hodný, yes. Jsi upřímnej, někdy nebuď. Sahá na ty věci, které jemu osobně jsou sympatické. Ne? To tak možná působí, ale nebojím se. Nebojím se, prostě bys nebyl tak. Na tak. Tak já se tě asi bojím, mám potom taky z toho dojem. No, ale to jdu, to je v pohodě. Nemám se tě bát. Nejslabší, podle poroty, v této fashion challenge, byl jeden z vás. To jméno zní